Marko Pašalič podlehl ve finále kvalifikace na turnaj v Opavě Pavlovi Motlovi po setech 2-6, 6-4 a 5-7. Marko, jaké bude hodnocení toho zápasu? No, třetí set 4-1, měl jsem to dohrát, jsem měl 4-2, jsem měl servis po 30 vlastně. Tam jsem zahrál špatně, potom jsem měl 5-4 jsem měl při svém vlastním servisu ve třetím setu a při jeho servisu teda měl jsem 15-0, hodil tam na střed a já jsem zahrál rám, to prostě špatně a měl jsem ho přetlačit. Měl jsem vyhrát tam třetí set, byl to můj zápas prostě. Zahrál jsem špatně, bylo to z mý strany. Kdybych hrál, si myslím, jako do posu, to prostě 4-1, tak bych nehrál. Když teď půjdeme postupně, tak ten úvodní game toho zápasu, tam se to už nebreaknul. Co se tam dělo? To už vůbec je úvodní game. Já myslím, že mě breaknul, ale to zahrál slušně. Já jsem se rozkoukal. Pak za stavu vlastně 0-2, tak tam byl strašně dlouhý game. Jste se vlastně přetahovali, bylo strašně hodně sod. A tam jste udělal pak dvě chyby, které vlastně pak super využívala breakovat. Tak ty dvě chyby, s čím to bylo způsobené? Nekoncentrovanost? No, prostě jsem dal dvě chyby, no. Bylo to, to bylo po 30, já už jsem byl nespoňal, prostě. Po 30? Byla shoda, dvojchyba, výhoda, pak jste dorovnal a zase další dvojchyby. Aha. Druhý set, prohrával jste 1-3, ale otočil jste to na 4-3, tak co jste změnil ve vaší hře? Začal jsem ho tlačit prostě, on mi to furt, vlastně začal jsem to dát do backendu, tlačit ho do backendu, potom jsem to ukončoval do forehandu zase na druhou stranu a hrál jsem prostě slušně a od toho stavu 4-1 jsem hrál fakt dobře, takže kdybych hrál dál, tak bych vyhrál. Když jste vlastně otočil to skore v tom druhém setu na 4-3, tak věřil jste, že ten zápas dotáhnete do vítězného konce? Věřil jsem si, že ten set a uviděl jsem, čekal jsem na něj míček na třetí set, takže jsem, ale jo, věřil jsem si určitě. Do třetího setu, jak byste říkal, jsem měl parádní vstup vlastně, vedl jste 4-1 a ty nové míče vám asi sedly? Taky mi sedly, chodil jsem do toho a prostě do toho stavu 4-1 jsem přestal jsem otlačit a myslel jsem si, že mi to prostě vykazí, což je úplná blbost a jsem vysraný prostě. Za stavu 5-5 jste první break odvrátil. Ve třetím setu? Ano, za stavu 5-5. A ten druhý jste udělal dvojchybu, což byla asi rozhodující dvojchyba celého zápasu. Pak jste ji hodil raketou o zem. Jo, ano, to je pravda. Čím to bylo způsobeno to? Prostě jsem dal dvojchybu asi v tom stavu, že musím říct. Vlastně game potom jste první matchball v zápasu odvrátil neuvěřitelným returnem po lajně. Kdy vlastně Pavel zůstal jenom divákem, protože proti takovému úderu nejde nic udělat. Jo. Tak tam jste šel asi poměrně riskantně. No jasně, no. Jsem měl 4-4, pak jsem prostě propál. To vyhrál. No, ale říkám, 4-1 to mělo být moje. To světa vákuum, to se nesmí stát už. Před zápasem jste měl vlastně s českými hráči na mužských turnajích bilanci 2-0, tak uvědomoval jste si to, měl jste to nějak v hlavě nebo? Vůbec, já ho znám do sportu, takže jsem šel na zápas, že mi hrál vůbec, jsem očetaně musel být, Minulý turnaj jste vypadl v prvním kole v hlavní soutěže s Chorvatem, poměrně jednoznačně, tak nějaké ponaučení z toho zápasu vzal jste si? Vzpomínil jste si? Ale Chorvat byl zase 6. na světě, Evropa State. Pátý na sezóně, kdyby se byl asi úplně jiný hráč. To zápasu to nebylo žádný ponoučení. A nějaké ponoučení z toho dnešního zápasu? 4-1 dohrát to, 4-2 prostě nečekat na chybu jít do toho. Prohrál pomalu, potom, když jsem to nahrál, teda když jsem to nešel, tak mi zatlačil a to bylo. Prostě se mě tlačit jako předtím a vyhrál bych ten zápas.